Čau, tady Jakub a jak vidíš, tak mám pro tebe oznámení, ale ještě v první řadě obrovský poděkování. Obrovský poděkování vám všem za skvělou zpětnou vazbu, kterou za tu dobu od vás dostávám. Upřímně řečeno, až mě to jakoby mile potěšilo a mile překvapilo, protože přece jenom je to téma nebo celá problematika, která je trošku choulostivější, ne každý to musí sníst a já jsem fakt rád, že můžu v tomhletom lidem prostě pomoct a nějakým způsobem dát něco naspátek. Ono upřímně řečeno, celý projekt Dynamic Education není čistě myšlený primárně jako biznisově, ale je to spíš nějaká moje myšlenka, jak jsem chtěl něco osobně prostě světu vracet nebo navracet naspátek v podobě třeba nějakých informací, které budou zadarmo sdílený skrz videa. Co se týče těch videí, jsem rád, že se vám líbí, píšete mi taky hodně, že se vám líbí, že to je třeba z nějakých zajímavých destinací a tak dále. Je to super, je to nějaký bonus vítaný, i když je třeba pravda, že já opravdu ty videa točím, myslím, možná z 10, maximálně 20% míst, kde jakoby jsem. Teď třeba zrovna jsem v Zambii, v Africe a asi kromě tohohle žádný video tady točit nebudu. Takže není to ani o tom, jakoby se nějak to prezentovat nebo veřejně to ukazovat, spíš jde o to sdělení. Je to stejné jako s holkama, že nemá člověk potřebu tady ukazovat někde obrázky nějaké hole, který kdy zrovna teďka potkal nebo s kterýma se vídá. Nicméně na druhou stranu, vždycky jsem si zakládal na kvalitě místo kvantitě, to znamená i z tohoto důvodu se snažím, aby ty videa byly autentický, jasný, prostě 100% sdělení. Co se týče tohoto, říkám, skvělá zpětná vazba, jsem za ní opravdu rád. Taky je potřeba říct, že já nejsem žádný youtuber, neživím se tím, neapeluju, nechci na tom parazitovat, není to pro mě něco, kam bych se chtěl řadit, takže je to pro mě opravdu, ty videa jsou spíš nějaký prostředek, jak vám to být schopný sdělit. Každopádně, bombardujete mě e-mailama, zprávama, kdy budou bootcampy, kdy budou semináře, kdy budou nějaké další školení, jestli se můžeme někde potkat, nějaký coaching a tak dále. Super, děkuju za to, vidím, že ten zájem je obrovský. Jak jsem říkal, časově pro mě jsou tyhle věci trošku náročnější, ale je to tady. Rozhodl jsem se pro vás otevřít svůj vlastní osobní coaching, tedy jeden na jednoho, popřípadě i možná nějaká skupinka po domluvě, ale primárně osobní coaching jeden na jednoho, je to tady. Do osobního coachingu si můžeš zahrnout úplně cokoliv. Ať už jsou to normální konzultace, kde sedíme, povídáme si, nebo to může být oslování třeba přes den, na ulici, kdekoliv, oslování večer v klubu, popřípadě to i různě namixovat. Ten osobní coaching bude vyloženě šitej na míru, to znamená všechny ty věci, které jsem jmenoval, budou prostě jakoby v jednom a člověk si vybere, co přesně chce, na co se chce zaměřit a s čím by potřeboval třeba pomoc a kde to můžeme nějakým způsobem sázet dál. Co se týče nějakého bližšího infa, upřímně nejlepší, napiš mi do e-mailu, který znáš, jakub@dynamiceducation.cz, pošlu ti nějaký balíčky služeb, který dělám a tak dále, nebo ceny balíčků, který dělám a můžeme se bavit dál. Ještě chci říct jednu věc, protože upřímně řečeno, je tohleto hodně exkluzivní záležitost, to znamená, opravdu bych chtěl jenom vážný zájemce, jo? Pokud víš, že opravdu tohle máš zájem, jsi schopný prostě do toho jít naplno, tak pak super, určitě nějaký termín spolu vymyslíme a můžeme se bavit dál. Jinak budu se těšit, kdyby cokoliv dalšího, uvidíme se a měj se.